Čau lidi, já vás vítám u hodnocení druhého dílu. Co jsem vám slibil, máme tady čtyři lidi, které dnes můžeme ohodnotit. A pokud se vám dnešní video bude líbit a i tvorba videa, tak mu určitě zadejte like, odběr a zvoneček. A my se můžeme vrhnout hned na prvního, tak jdeme na to. Takže jako prvního tu máme Ondru, který má skvělý banér, má skvělý profil, má skvělý popis. Akorát jedno mínus, které by se tam hodilo, tak je, aby si změnil intra. Tady to máte zase ukazané, o koho se jedná. A má tam i daný vodoznak na směr na Instagram a na Twitch. Hry máš skvělé, skvělý zvuk tam máš, nemám co dodat k tomu, že prostě to máš skvělé. K informacím to máš 25.11.2020, takže to máš krátce. 411 zhlédnutí, je to pěkná, na to, že to máš začátek. 35 odběratelů, přeju ti, ať máš 40 a více. A prostě celý popis jsem si od tebe přečetl a máš ho skvělý. Takže ti dávám 9 z 10. Jako dalšího tady máme Spedex. A co se mi na tobě líbí, nebo na tvém profilu, tak se mi líbí banner. Je takový Minecraftový, takže už ze začátku to profilu a všeho jde vidět, že máš hrát Minecraft. Často mám pocit, že jsem tu viděl i Fortnite. No, viděl jsem Fortnite, takže hraješ i Fortnite. Gameplay o 0 killu, to je tež asi skvělé, já jsem to nějak neskoukl, jenom takové ty přednější. Tvůj profil je taky pěkný, akorát, že by to chtělo trošku změnit, ale nic velkého. Teď k informacím. Počkejte. Jo, a ještě co jsem k tomu měl říct, tak je, že méně inter používej. Protože ty v jednom videu dáš na začátek intro, po pár sekundách, možná minutě dáš znova intro. Jo, takže bych to trošku dal méně. A teď ty informace. Máš to od 23.9.2018, takže máš 2 roky. Popisek máš taky skvělý, co jsem se díval. Zhlédnutí 1502. Strašně se mi líbí ta tvoje tvorba videí, protože máš skvělé videa. A nevím, co bych k tomu měl dodat, pokračuj tak dál, protože ty to můžeš dotáhnout daleko. Ze 118 odběry, takže lidi, tady k tomu dávejte odběr, protože tady ten kluk má 10 z 10. Oh my god! Wow! Oh my god! Jako dalšího tady máme Kerot. Máme tady Aleše, samozřejmě tady k toho už jsem tady hodnotil v minulém díle. Akorát, že on má druhý účet, takže má vlastně 2 účty. Akorát tento má s jiným názvem. Takže tady mám takové, že má 14 odběrů. Má tady jízda na ulici s koloběžkou freestylovou, nějaký kluk tam jezdí. Pak úvodní video na kanále Kerot.cz, to je tyž super. To se mi tež líbilo, jak to je prostě jenom výrazné to písmo a zamlžené okolo. Zatím máš jenom 14, tak snad dáš víc. Kanál máš od 13.11.2020. Máš celkový počet zhlédnutí 88. A jak budeš více natáčet, protože teď po té epidemii, že, tak
se furt všichni učí, nemají na to natáčení čas a na ty úpravy. Takže aj popis máš hezky. Jo. Mrkva. Máš rád mrkva? OK. Už jenom podle profilu to jde poznat. Takže zatím ti dávám, na tady k tomhle kanále ti dávám jenom 8 z 10 bodů. Není to špatné, ale furt je to lepší než nic. Takže máme tady posledního. Cože? No a to je Janko EU. Už se konečně dočkal. Ale nevím, jestli ti to stalo za to, protože tady nemáš úplně to nejlepší hodnocení. Takže to zkrátím, jo. Tvoj banner není úplně špatný, akorát by to chtělo trošku snížit tu, ten obrázek, aby tam šel vidět prostě, prostě obličej. Pak bych ti doporučoval tam napsat prostě svoje jméno v nějakém editoru, mě jedno v jakém, jestli v Pixelu nebo něco. Ale rozhodně by se ti tam hodil svůj název jako Janko EU, tak jak to mám já, David Player CZ. 45 odběratelů, potom popis, no já to ani snad číst nebudu, protože jsem to nechce číst. Popis je krátký, ale asi dobrý. Jsme společný kanál a tu ho máte, dejte odběr, super. Víc, já jsem to nepřečetl celé, protože se mi to nějak nechce. Kanál máš zaregistrovaný teprve jeden rok, 10.4. 859 zhlédnutí. No a co bych k tomu vlastně řekl. Já se ti nesměju, jo, to je tak, že to prostě, jak už jsem říkal u Kerota, že prostě není tolik času a všechno. Takže ty z dnešního videa máš tak nějak asi nejhorší, no, ne asi, je to určitě. Prostě potřebuje to hodně vylepšit a já k tomu asi ani tak celkově nemám co říct. Některé videa jsou tam skvělé, třeba to PUBG 1, to ty střely, jak máš pěkně sestříhané. Máš to pěkně udělané, protože jde vidět, že tě to baví. Jde vidět, že to hraješ na PSku možná, ne, na počítači, pardon, na počítači to hraješ. A já nevím, prostě nevím, co bych k tomu měl víc dodat, prostě z tvého kanálu ti dávám 6 z 10 bodů. Není to moc, ale taky jsem uvažoval, že bych ti dal 4, takže jsem pečlivě uvažoval, tak buď rád, že jsem ti dal aspoň 6. A no a jsme u konce. Takže pokud se vám video líbilo, dejte mu like, odběr a zvoneček, 3 krásné věci. Ještě vám chci poděkovat za 501 odběratelů. Jo, takže vám moc děkuju. A pokud budete chtít i třetí díl zhodnocení, tak mi to pište na tady to video do komentářů. Já příští týden možná vás zase zapíšu a jo. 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 A můžete se těšit, no. Takže tak, mějte se krásně a čau.